Rozpočet Olomouckého kraje na příští rok je navržen jako vyrovnaný, zhruba 4 miliardy 300 milionů korun příjmy a stejná částka výdaje. Podle hejtmana Jiřího Rozbořila je teď krajské hospodaření ve velmi dobrém stavu. Snížilo se zadlužení, na dotacích hodlá kraj vyplatit víc než letos, zhruba 350 milionů korun. Investice ve výši 800 až 900 milionů směřují hlavně do oprav silnic a zateplování krajských škol. V Šumperku byla slavnostně otevřena nová hasičská zbrojnice jednotky sboru dobrovolných hasičů města Šumperka. Vznikla na místě původní, která už dávno nevyhovovala. Náklady na stavbu a vybavení objektu činily téměř 16 milionů korun. Olomoucký kraj daruje policii České republiky speciálně vybavené vozidlo. Bude kontrolovat zejména kamiony, které se vyhýbají mýtnému, hlavně zda nejsou přetížené. Ničí tím krajské silnice druhých a třetích tříd. Auto už hejtmanství zakoupilo a v lednu je policii daruje. Původní cenu 4 miliony se díky soutěži podařilo snížit na 2 miliony 900 tisíc. Olomoucký kraj je první v Česku, který takový typ vozidla pro policii zakoupil. Dva noví asistenti prevence kriminality působí od prosince ve Štemberku, zejména na rizikových místech a v sociálně vyloučených lokalitách. Dohlíží na dodržování vyhlášek i na veřejný pořádek. Asistenti prevence kriminality působí ve Štemberku už od roku 2013. Prostějov řeší problém. Na území města se opět začaly objevovat poničené stromy. Mají poškozenou kůru. Podle radnice může být také vykousaná od psů. Podobné útoky na stromy se stávají při jejich výcviku. Poničené stromy jsou po celém městě. Škoda bude vyčíslena až na jaře. Podle toho, jak oslabené stromy přežijí zimu. Na vytipovaná místa umístí magistrát fotopasti na dopadení pachatele. Hejtman Jiří Rozbořil poděkoval válečným veteránům. Se třemi desítkami z nich, kteří žijí na území Olomouckého kraje, se setkal v sále klášterního hradiska v Olomouci. Již 8. ročníku akce se zúčastnili pamětníci bojů druhé světové války i novodobí veteráni ze zahraničních misí. Od roku 2011 se opravuje zámek v Čechách pod Kosířem. Obnovou už prošla zahrada, oranžérie a teď se dokončuje rekonstrukce interiérů. Zámek získal od státu Olomoucký kraj a buduje v něm nové expozice. Část objektu bude sloužit jako ubytovací kapacity a pro společenské akce. Všechno má být hotovo do konce roku 2019. Celkové náklady mají být od 200 do 250 milionů korun. V Olomouci se konal už 20. ročník veletrhu středních škol Scholaris. Prezentují se na něm všechny typy škol a učilišť s cílem oslovit žáky 9. tříd, kteří si vybírají budoucí povolání. Snahou je podporovat zejména technické a přírodovědné obory, o které je na trhu práce zájem a přitom nedostatek kvalifikovaných odborníků. Olomoucké hejtmanství kvůli tomu už několik let financuje projekt stipendií pro studenty a učně těchto profesí. Obyvatelé přerovské části Dluhonice si údajně stěžují na přípravu úseku dálnice D1 Přerov-Říkovice. Magistrát prý postupuje nekoncepčně. Třeba, že vybudoval nové hřiště na místě, kudy povede nová komunikace, nebo že s nimi nekomunikuje. Vedení města pochybení odmítá. Hřiště tam prý lidé sami chtěli a s místními mluvil o dálnici nedávno i ministr dopravy. Kdy se začne stavět, ale není jisté. Ještě nejsou vykoupeny všechny pozemky. V gymnáziu v Litovli se sešli zástupci města a Olomouckého kraje a uctili památku Jana Opletala, který zde studoval. V roce 1939 podlehl střelnému zranění, jež utrpěl na protifašistické demonstraci v Praze. Odvážný student se stal jedním ze symbolů svobody. V rámci pietní akce byla otevřena v aule gymnázia také pravidelná výstava fotografa Jindřicha Štrajta, tentokrát o lidech bezdomova. Jeseníky dosáhly významného úspěchu. Agentura Czech Tourism jim udělila nejprestižnější ocenění v oblasti cestovního ruchu v soutěži Destina.cz, a to hned ve 2 z 5 kategorií. Produkt Ochutnejte jeseníky bodoval v evropské kategorii Eden, jejímž tématem byl cestovní ruch a lokální gastronomie. Kategorii Trendy novinky 2015 pak vyhrál Relax a Sport Resort Dolní Morava. Ve Velké Bystřici na Olomoucku platí od listopadu zákaz podomního a pochůzkového prodeje. Městská rada ho zavedla na základě negativních zkušeností obyvatel s těmito prodejci. Kdo zákaz poruší, hrozí mu sankce až 200 tisíc korun. V nařízení je zároveň stanoveno, kde je prodej legální, třeba v předzahrádkách pohostinství nebo na obvyklých tržištích. V
Olomouci se konalo výroční zasedání Krajské rady seniorů Olomouckého kraje. Na program konference bylo kromě jiného také vyhodnocení projektu seniorského cestování Senior Passu a schválení plánu činnosti na rok 2016. Krajská rada seniorů je partnerem krajské samosprávy. Navrhuje a realizuje různá opatření nebo akce ve prospěch seniorů.